Já vás vítám u dalšího videa. Dneska toto video bude, jak si můžete všimnout, je to docela na den na vysvětšení. Tak, co bych natočil, když je den po vysvětšení? Ano, můj update. Pokud něco slyšíte, tak se vám omlouvám, tu mám pořád něco. Bude to něco jako pokoj tour, akorát bude bez toho jmenovat pokoj tour upgrade. Takže, jdem spojit, tady mám klasiku, takovéhle věci, takové klasika. Tady mám počítač. A lidi, na to, co jsem dlouho čekal, za vysvědčení jsem dostal velký update. Tak se podívejte. Mám novou televizu. A teď se podívejte. A to jsme sice nepoznali, ale uvidíte teď, co to doopravdy je. Dostal jsem PlayStation 4. Ano, PlayStation. A k tomu jsem ještě dostal Spidermana. Lidi, k tomuhle jsem dostal Spidermana. Jo! Sorry, lidi. Jo. A prostě tady mám, zatím tady mám hru jenom tu Spidermana, pak mám v plánu si ještě něco třeba stáhnout, nějakou hru. Já mám teď ještě jenom toho Spidermana, dívejte. Mám tady jenom Spidermana, nic jiného tady nemám, dívejte. Nic jiného. Takže teprve dneska jsem dostal, tak jsem vám chtěl ukázat můj nový update prostě. A tady mám svoji pohodlí, když budu hrát. Dobrý update. A hlavně děkuju tátovi a mámě. Fakt vás, moc mám vás rád, tati a mami. A díky za tenhle dárek. Moc vás mám rád. A u dalšího videa. Tak tohle se bylo všechno, co jsem chtěl ukázat na tomto videu. Zase to bylo krátké, omlouvám se, ale nic se nenašel. A já se sama loučím. A u dalšího videa. Čus!